za odvětí Božička. Nejenom na rozdíl, aby se ona nějakou čas dělala. Tak dobrý, teď to nech, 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 tlačítko, tak se houkáme. A teď můžeš užívat, můžeš začít zpomalovat. Tak a dej to do úplně, tak a ona zastaví. Výborně. Záleží na tom, jak se to vypadá, jak se to vypadá. Ačkoliv projít do toho.